tam teď vidět nejde, tohle. Tady ty lišty a tak, co tam máš. No. Takže, ahoj lidi, tady Veru a Luky. Ahoj. A dneska budeme hrát Minecraft. Krásně při západu slunce. Jo, na přežití, takhle hezky při západu. A je to Minecraft Education. Jo. Jestli někdo... Hele, já bych tady ten strom možná nekácel, ale možná si potom na něm můžeme udělat barák. Co ty na to? To je taky nápad. Počkej, ale teďka bych šla zabít nějaký ovce, já jdu pro dřevo. Ty běž. Protože jako my jsme hodně dlouho čekali, hej, zatím natáčet a no. Spíš jako budete mít záběry od Verči, než jako ode mě. To je základ. Tak jo, pokračujeme. Jakoby. No. Ale chápeš ty? Máš nějakou tu ovcu? Ne, hele, tak jako teď si můžeme povídat, když tak tam pak něco vystřelíme. Ale podle mě je dobrý jako říct, že jak jsme začínali, aby věděli co a jak. Jak budeme asi hrát, že jo. Jak byli Jo, jasně, no Lukášek hraje na telefonu, na tabletu, já hraju na počítači. Jdu si pro tebe, ty pánvičko. Stahovali jsme ho 10 let. Mohli jsme ho odvádat na počítači, bohužel to nejde. Do prkínka, pomoc, tady je moc monster. Lukáši, něco si... Minecraft prostě. Hrál. Nemůžeš hrát Minecraft. Proč A ne? konečně to mám navíc čánků. No to je jedno, ty ani nevíš. A mám hlad. Já tam dají další creeper. Můžeš mi říct, kde jsi? Enderman. Ty jsi na ně podívala, tak ty jsi tak dobrá. Ty jsi na Nepodíval. pláži. Jo. Tak já tě pokusím se najít. Počkej, a kde seš ty? No výborně, už jsme ztratili tam ten strom. Jo, vidím Endermana. Já už jsem zase jinde. Tak jdi za tou lávou, ne? Jo, už Kde je ta to láva? klid. A jsem spíš. Jsi u té lávy? Hej, proč se mi to seká? Ne. Ty- Jsem úplně někde kámo. A chodí za mnou prostě taky. Počkej, my jsme zapomněli dát ponechat inventář. Musíme pak dát okamžitě ponechat A inventář. proč? Aby nám zůstával. Ty se chceš zbytečně pak vracet pro ty věci. Tak to ale pak není Minecraft, to si rovnou můžeme dát kreativ. Tak to dělej. Tak A zabijím nějaký ty trest. přestali všichni na ně? Dobře. A já jsem dead. Já nevím, jestli to já můžu udělat. Tak to počkej, aby ti rychle zůstalo to dřevo. Dělej. Tak dám tohle. Tak, ať No vidíme dělej, souřadnice. kde seš? No. Já přemýšlím, jestli bude vadit, když se teď na sebe teleportujeme. To podle mě bude takový blbý. To je prostě první den a my tam vykecáváme a už jsme se ztratili. No tak asi teleportování nám Hele, povolíte, ne? jo. A tak, když tak napište do komentu, kdyby ne. ne, No, tak se na mě teleportuje. Počkej, já si nechám zabít, když mám a já se chci pojďte do mě, wow, tady musí být někde. zabít vesničeň. A doufám, že se tady taky spavne. Teď jsem to chtěla říct. Znovu zrodit. Čau. Tě nevidím. No Ty tak. běž. Jdeme. Musíme jít nahoru. Tam je světlo. Tady, že? Láva. Tak to je mega OP. Auto k stromu. Jak to, že jsme jí první? Uj. Ty fogo. Já už chci den. Bohužel nebudeme prostě dávat den, to už je prostě takový... To bychom ani neudělali, ne? Počkej, tak vždycky si budeme scházet tady u té lávy. Tady sem dáme takhle dřevo. Sorry, já jdu nahoru. Bacha, jde po tobě zomba. No, tak ne. Jak tam čumíš, ne? A já si to tady jdu projít hezky. Dohledat nějaký Jako u ovce. mě už je, nic neříkám, u mě už je třeba extrémně poznat, že já jsem prostě někdy hrál Minecraft. A proč u mě ne? Bez urážky. U mě to jde taky poznat. Jo, však jo. No, jenom se tady Určitě si uděláme vychloubáš, jako farmu, kdy. nějakou jako na moby a na všechno. Tak na moby bych. No. Na moby farmu ti dělá.
No skvělý, zhnilý maso. Kde zas? Tam si zas šla, ty vole. No pryč, když chcípnu, tak se respawnu a Tak to je skvělý, že dojdu. se... Jdu hledat No, lepší počasí být nemohlo. Lidi, napište, když tak, jestli vám bude vadit, že mluvíme sprostě. A já miluji mluvit sprostě. Ale moc se to nehodí. No, dobrý, pokračujeme. A pavouk, do prkínka Já mám. jsem nevěděl, že když skočíš do vody, takže se ti odemče plavání. Já vidím torči. Beru zpátky. To jsou kytky. Jedu prostě zabít creepera. Věřím si na creep. U mě právě jeden vybuchl. Jo, tak já se taky nechám zabít. Tady je to láva. Proč je to nezabilo? Dělej, creepře, další. Dělej. A i tady je těch zombíků trochu víc, než jsem si to myslela. Chytni mě, dělej, zabij mě. Proč kopeš moje... No to je jedna. Proč potřebuji nahoru, chápeš to? Jo, tak já ti jdu pomoct. Ty vole, kolik tam? No právě! Tak je hoď do té lávy. Lukáši, vytěž nějaký dřevo. Víš, kolik už jsem ho potěžil? No jasný, já ti jdu pomoct. Co to je? Ty XPčka jsou moje. Co? Umřela se. Zase je čistý. To je zombík skoro v celém zlatém brnění. Trochu to nedá. A to je i skeleton. Mě zabili. Proč nemám ten med? Aha, on se nezničil. Co to bylo? Nechte mě žít! Hej, my to prostě nedáme. Ty jsi pokusila plavat v lávě, no tak... Ne, pokus, já jsem hledala to jak oni dřevo. to prostě píšou. Ne, nechoď do lávy zombíku. V tom zlatém, on nemůže jít, prostě nesmí do lávy. Na ty. Lukáš, Já jsem ho zabil. Z její tu nevypadlo nic. mě hitnuli. Z toho ze zlatým nic nevypadlo. Co to je? Běžte do prkýka určitě. Já tady to nedávám. No, my to máme úplně to nejhorší. Já nevím, já to Kam prostě... mě to trefilo? Já se jdu zahrávat do písku. To je otravný. Já neumím hrát na takovém zařízení. Dělej. Ty prostě na sebe nalákáváš armádu doslova. Doslova já si jdu vylíst na píseček. Víš, že můžeš líst po liánách? Jasný. To je nápad, co? Vylezu za tebou. No nic. Nevylezou, máte smůlu, vy smradí dole. Nesnáším dřevěný nástroje. Já si skočím tady na strom. Jdu prostě na strom vylíst po liánách. Jo, pak můžeš přijít za mnou třeba. To je dlouhá liána, jak vině. Já jdu za tebou. Až uvidím, že jsi vylezl. A jo, jdu. Aj. Zombine, combine. Ale počkej, a co třeba pavouci? Opatrně. Tak, tady si uděláme základní bejsku. Beru říkám základní, jo, takže zatím tady je hlína. Pomoc. Kde se, ty jsi prostě na druhé straně, no, tak ty jsi dobrá. Ty bobo, pojď, mám ti sem nastavit cestu? Jaj. Když sem přistavím cestu. Kam jsi zašla? Tady jsem, ne. Jo, ty jsi tam nahoře. Kde jsme přistavili cestu? Já tady. Jo. To je komedia. Jej. Juhu. Tak, tady jsme... Ale určitě bych tady chtěla žebříka, ne to. Hele, po liánách, ale po žebříku podle mě... Kámo, já... Hele, víš co? Tady místo tohohle budeme mít další 4 dřeva. Ale budeme mít další 3.
Hele, ale víš co, můj kamarád mi prostě jednou řekl, že po žebříku můžou líst krávy a já jsem mu normálně věřil. A prostě, a nám se to prostě buglo. On už je den, ale jakoby. No a prší. Ovce! Jdu dolů! No opatrně. Aha, já myslím, že to myslíš jinak, no tak to je jedno. Já mám dřevěný meč. Jej. Ovce. Kde seš ty? Tady já mám ho. Ty bogo. Ale já mám... Hej, já pak možná lidem ukážu náš svět. Jaký je náš svět? Hezky do Vypál. lávy. Pošli ho tam. Protože, aby viděli, já už jsem tam třeba našel prostě, nevím, 4 a i víc 8 dohromady diamantů a víc. To je úplně super open. Jedu teď hodně po kostlivcech, abych... Lukáš, tak běž potom to po mně střílí. Teď momentálně jednoho zabím. A já z nich potřebuji získávat šípy. Pomoc! Help me, ten hajzl mě zabil. Dobré, jdi třeba po zombíkovi si třeba střílej. Jest, mám hodně kostí. A už mám i luk. Nice, jdu nahoru. Já též. Je trochu vedle, no to nevadí. Rychle nahoru. Umíš ty líst po liánech? Ne, tak je to úplně pitomý ty liány. Jo, je hodně pitomý. Ne, běž pryč! Proč tady musím furt bejt? A proč musíme mít tak pitomou bejsku? Nemůžeme mít úplně normální. Musíme fakt líst jako na nějaký postižený strom, který je 200 metrů vysoký. Tak Se mi teda fakt nelíbí. tím mi chceš říct, že chceš žebřík. Jo, chci. Dobře. To dělám kvůli Jo, a nějaký žebřík, po kterém se dá líst tak, že prostě neuhýbáš nikam, ale lezeš jenom nahoru, jakoby brány. Jo, jasný, rozumíme. Ještě nějaké přání. Ale víš, co je tady na Jo, ať se dostanu nahoru, protože... Víš, co je tady na tom educationu, ale nejhorší? Co? Že ty si můžeš dát šíp do druhé ruky a torčku ne. To úplně dává smysl. A to ti úplně k čemu? No úplně k ničemu právě. No Ty úplně budíš. šíp, krása. Já plavu někde pod vodou. Já jsem chcípu na takový malý fall damage. No. Jajko. Nevadí. Kliv. Já už jsem mrtvá. Jaj. Hezky pěkně. Tak dal jsem už ten žebřík. Prosím. Protože já mám hodně materiálu. Tak to je skvělý. Já budu těžit dál, dokud to prostě dokud to neuděláš. Ne, to mě nebaví tohle. Doporučuji ti po žebříku líst s shiftem, ať nepadáš dolů. Je taková zajímavost. A jde to i po liáně? Ne, podle mě. Nikdy jsem to neskoušela, můžu to vyzkoušet. Jo, jasný, funguje to. No tak to jdu na pohele. Ale už ti dělám žebřík, takže opova se říct, že tam můžeme nechat ty liány. Počkej, já je. Ale zase jako na druhou stranu, na tabletu nebo na telefonu je dobrý. Tak seš. Jako ty tady vlezla do rán. Že ty prostě můžeš ten čip držet neomezeně a nemusíš se ho ani dotýkat a na počítači musíš prostě držet čip. No, čip. Ne, já to budu mít. Ale já nechci už být zabitá od těch hajzlů. Akorát tě zklamu, že tady prostě budeš muset jít do boku. Jakože máme šeptat. Tak to nejde. No tak sorry lidi, dneska to budeme muset ukončit. Takže jo, tak jo, užívejte a ahoj. Pozdravujte. A my prostě... No jasný, ten čip nefunguje. Tak jo, čau. Čau. Jak se to vypíná? Jak se to vypíná, jo tady. Běžím si na klíč.